Ke smrti došlo pravděpodobně před půl hodinou až hodinou. Příčinou smrti je zadušení. Vypadá to, že se náš pan Kawashima zřejmě utopil. Takže ho někdo utopil? Přesněji to budu vědět, až provedeme pitvu. Doktorka Asejová bude mít asi pravdu. Vidíte to sako ve vodě? Zřejmě patří panu Kawashimovi. Dokazuje, že ho někdo táhl ode dveří vedoucích ven k moři až ke klavíru. A pan Kawashima má na zádech špínu a písek. Tyto dveře a všechna okna v sále, všechno bylo zavřené. Zvláštní ale je, že na téhle nahrávce je navíc ještě několik vteřin ticha. Jak jsi na to všechno přišel? Vrah zřejmě vzal během bohoslužby pana Kawashimu ven k oceánu a utopil ho. Pak odtáhl jeho tělo sem do sálu, zamkl dveře, zapnul magnetofon a vrátil se na chodbu. Že je to tak, strýčku? Ano, jistě, tak to bude. Jestli byly dveře zamčené a my jsme celou dobu stáli u vchodu, pak je dost dobře možné, že se vrah vrátil. Zase naprosto klidně zpátky na své místo při bohoslužbě. Počkejte s tím chvíli. Chcete snad říct, že vrah je tady mezi námi? Ano, vrah je jistě ještě tady mezi vámi. Viděl jste někdo pana Kawashimu, jak během bohoslužby opouští své místo? Já jsem ho viděl odcházet. Říkal mi, že přijde na toaletu. A neviděli jste v té době odcházet ještě někoho? Není možné si pamatovat, kdo a kam chodil. Dobrá. A nevíte ani, jestli měl pan Kawashima nějaké nepřátele? Nebyli nepřátelé, ale největší radost ze smrti pana Kawashimy má pan Shimizu, protože také kandiduje na místo zdejšího starosty. To je svatá pravda. Co to říkáte? Pane Kuroivo, to samé může platit i pro vás. Má pravdu. Znamená to jistou výhru i pro mého otce. Pokud ovšem pan Shimizu nezmanipuluje volby tak, aby všechny hlasy dostal jenom on sám. Cože? Slečno Reiko. No, tak to stačí, uklidněte. Ale vrah táhl tělo až do tohoto sálu. Zřejmě proto, aby si lidé mysleli, že za vraždu může prokletý klavír. Mimochodem, odkdy je ten klavír právě tady? Je tu od té doby, co ho před 15 lety daroval vesnici slavný klavírista pan Aso. No ano, ten záhadný pan Aso. Ano, na desce klavíru je vyryté jeho jméno. A co je tohle? To jsou noty. Zvláštní. Odpoledne tu ještě nebyli, když jsme to tu navštívili. Tak kdo pak je tohle? To je pan Nishimoto. Povídá se, že mu v minulosti štěstí přálo a on se bohatě oddával vínu, ženám a hazardu. Ale po smrti bývalého starosty vesnice se zdá, jako by se něčeho bál a vůbec nevychází mezi lidi. Jestli se nemýlím, byli jste s bývalým starostou v dětství kamarádi. To je pravda. Policista je tu. Randeš pozdě. Jenže na stanici nebyl, tak jsem ho musela jít hledat. Tak, kdo z vás mě volal? To je on, pan Kogoro Morie, ten... Vy jste ten slavný vesmírný cestovatel. To byl přece pán z Roury. Takže už je hodně pozdě. S výslechy všech zúčastněných začneme hned zítra ráno. Co myslíte mi řečmi o vraždě? Je jasné, že to byla Asova kletba. Svatá pravda. Co kdybychom se odhodlali a ten zrádný klavír spálili? Na tom něco je. Možná by bylo opravdu lepší se toho klavíru konečně zbavit. Shuichi. Žasnu, jak je Conan chytrý a jak uvažuje. Moc rád si hraje na detektiva. Všichni ho opravdu chválili, jak umí mluvit přesvědčivě. Já jen napodobuju strýčka, nic víc. Pořád ho sleduju při jeho práci, víte? Ve srovnání se mnou je to jen malé nedochůdče. Tak tedy, půjdeme se teď najíst do hostince. Takže se uvidíme zítra. Prosím vás, vyřešte to co nejdřív. Nerada bych prohlížela mrtvá těla dalších obětí. Nebojte se, když mám ten případ na starosti já, tak je to hračka. To je sebevědomí. V tomto případu je spousta věcí, kterým ani já nerozumím. Ale počkat, v dopise stálo, začnou mizet. Což znamená, že tímhle to asi neskončilo.
Cože, že budou následovat další vraždy? Chceš mi snad opravdu říct, že ten ledopis to předpovídá? Věta stín zmizí určitě znamená, že ho obklopí světlo. Světlo asi odkazuje na měsíční sonátu, kterou jsme přece na místě činu slyšeli. No ano, ta, kterou před 12 lety pan Aso hrál v Plamenech. A před 2 lety ji hrál starosta krátce před svou smrtí. Ta Beethovenova klavírní sonáta. Měsíční. A všichni 3 zahynuli ve spojitosti s klavírem. Vy 2 se teď vrátíte do hostince. Počkej, tati! Sestřičko Ran, my půjdeme do společenského klubu. Aha. To nemůžete myslet vážně. Chcete strávit noc vedle mrtvého a ještě navíc s malým dítětem. To je vážně neskutečné. Říkal jsem vám, že se máte vrátit do hostince. Ale Conan říkal... To je teď jedno. Kdo bez dovolení pohnul s tou mrtvolou, co? To jsem byl já. Bylo mi ho opravdu líto, když tu jen tak bezvládně ležel. Chudáček, jeden nešťastný. Ale my jsme ještě nedokončili ohledání místa činu. No ne, zmizel odtud ten notový záznam. Cože? Jo, ten. Nechtěl jsem, aby se snad ztratil. Tady je. Ten mizera. Tohle je měsíční sonáta. Cože? Měsíční sonáta. Co děláš? Jdeš opravdu mizerně. Na téhle osnově není něco v pořádku. Opravdu? Mohl by ten notový záznam být vzkazem umírajícího pana Kawashimy? Pokud ano, vrah se pro něj možná ještě vrátí. Halo? No, V hostinci jsem se dozvěděla, že jste všichni tady. doktorka Asajová. Přinesla jsem vám něco k zakousnutí. Když mluvíte o jídle... Máme hrozný hlad. Takže, paní doktorko, vy nepocházíte z tohohle ostrova? Ne, na víkendy se vracívám zpátky do Tokia. Jsem zdejší doktorkou, dalo by se říct, jenom částečně. Vždycky jsem chtěla pracovat na takovém malém ostrově obklopená přírodou. Jsem tu už 2. rokem. Doktorko Asajová, bývalý starosta vesnice, pan Kameyama, který zemřel před 2 lety. Zemřel vážně na selhání srdce. Ano, už dlouho měl nemocné srdce. Ale obličej měl skroucený tak, jako by viděl něco děsivého. Nevšimla jste si tehdy něčeho zvláštního? Počkej, když se ptáš, Co to bylo? bylo tu tehdy otevřené okno. Okno? Někdo o něm říkal, že ho tehdy asi prostě jenom zapomněli zavřít. Které to bylo okno? Počkejte. Bylo to, myslím, tohle. Kdo je tam? Počkat! Nám neutečeš! Kruci! Ne, utekl nám. To jsem si mohl myslet. Přišel si asi pro svůj notový zápis. Tak jo, dnes v noci tu zůstaneme a budeme to tu hlídat. Ano! Hej, Mori! No tak, Mori! No, Už je odpoledne. inspektore Megorec, co tady děláte? Ostrov je součástí metropolitní oblasti. No, to je pravda. Aha. Tento notový zápis jsem dostal od Conana. Všechny podrobnosti už vím. Tihle 3 zůstali vzhůru, dokud jsme sem nepřijeli. Jen 2 lidé vydrželi spát. A to jste byl vy a tamhle ten děda. Vědem vyšetřování na radnici, pojďte a pomozte nám. Jistě. Tak přeci jenom jsme tam asi neměli spát. Tati, jak to vypadá? Víš už, kdo je ten vrah? Neplácej nesmysly. Všech 38 lidí, kteří byli na bohoslužbě, je podezřelých. Nebude to tak jednoduché. A kdy asi přijdu na řadu já? Já vím, že jste unavená, ale jste poslední na seznamu. Tak se půjdu opláchnout, než si mě zavoláte. A kolik lidí je asi ještě třeba vyslechnout? Kromě doktorky zbývá ještě dcera vesnického